Tak vítejte u dalšího videa, tentokrát natočíme video, jak prostě trénujeme, takže to bude takové tréninkové video s tím, jakože se to snažíme trošku okořenit, jinak fučí. Dobrý den, dámy a pánové, snad mě neslyšet, protože tady všude fouká. Fučí jak na svině. Vítr je tady strašně moc stromů, takže tady je velký šum, ale já doufám, že náš mikrofon obstojí. Takže my jsme teďka v Parku Rubaku v Ostravě a dohodli jsme se s Mariem, že natočíme takový klasický trénink, aspoň vidíte, jak to probíhá. Budeme se snažit zachytit ty nejlepší flows, nejlepší skoky a za to bude dobře vypadat, tak se mějte. Bang. Tak teď zkusím double cork okladu na tomhle tubu, takže uvidíme. Půjdu front, dorovna double backa, ale s tím, že půjdu startanu do trávy, jelikož mám nějaký polámaný kotník a nechci riskovat, že dopadnu blbě na to a úplně si něco natrhnu. Kdy naposledy jsi to dělal? Co, double backo? Ronda double backo na trávě nebo prostě na pevném povrchu venku? Hodně dávno. Takové, já jsem koko. Takže teď se pokusím o cork to cork, takže vydržte palečky. Teďka zkusím scoot do backa 720. Přibral jsem 5 kg, takže to bude challenge. Nevím. Tak, pimp flip o... To je tik-tak? Aha, vole. Tak teď půjdeme tik-tak, prostě pimp. Já parkuju, víš to? A uděláme tady toto. Tady bude sval. Dále, pojďme dělat. Co? Jdeš na to? Jo. Let's go, kámo. Jsi šel hrona double backo, vole. Takže co musím udělat? Musím dělat menší kručky, aby se tam dostal. Oh yeah. Yes. Snad se vám naše low budget video líbilo, bylo to spíš takové tréninkové. Korona, virus. No a příště už natočíme zase nějaké ty challenge AK stunty. Teďkom se s vámi budeme loučit, sdílejte, lajkujte tohle video, odebírejte Marka a i mě i na Instagramu a zatím to bude od nás všechno. Mě odebírejte, protože... Ne, mě. On už má dost. Ne, mě ještě víc. Za chvíli budeme mít 30 000 followerů na Instagramu, takže to tam nasazajte, ať už to tam je konečně. A možná bude nějaký speciál za to. Vidím, čus! Copyright. Toto je můj naramek. Toto. Jo? No je, čau. Ne? My tam nepůjdeme vidět, to je jasné, protože jsem úplně blízko zase.